I love the way you kiss me every night. I love the way you touch me, pull me right. But every day you keep on telling me that. Čauk, já vás vítám u novýho videa a říkala jsem si, že vás pozdravím od někud jinud než od nás domova. My jsme teďko s Gabi na procházce, je čtvrtek ráno. A zítra je státní svátek a je to pro mě úplně důležitý den, protože k nám domů poprvé přijede moje mamka s bráchou se podívat do baráku. Tak se na ně hrozně těším, už jsme se neviděli celou karanténu, takže asi 2 měsíce nebo nějak tak. Můj brácha teďko nechodí do školy kvůli karanténě a rodiče zase ty chodí do práce, takže brácha je docela doma sám. Takže jsme jim s Honzou nabídli, že bychom bráchu pohlídali takhle týden. Takže se těším na to, že budu mít takovou změnu. Budeme tady prostě i přes den nejenom s Gábinkou, ale i s bráchou. Jsem teda zvědavá, jak to zvládnu, protože brácha má tu školu online, takže se bude i učit, tak abych mu s tím dobře pomáhala. Taky bude mít brácha narostky, takže až přijdu domů z prochajdy, tak mu zabalím dárek. Tak my jdeme ještě na procházku a zatím se mějte, čau. We've been talking for an hour, we just can't find the end. We won't understand each other, I wonder how... A my si jdeme číst knížku. Z to prvních zvířat. Hele, Gabi, tady to jsou domácí mazlíčci. Gabi si to taky líbí, nový povlečení. Vysavač nám tamhle uklízí. A my se jdeme s Gabi ještě číst pohádku, bylo nebylo a Gabi asi usne. To vypadá, protože už je pěkně unavenoučka. Tak už jsme se s Gabinkou dočetli a já jdu teďko péct na víkend, protože já hrozně ráda peču, úplně to miluju a my přes týden máme krabičkovou dietu, takže vůbec nevařím a vždycky se právě těším na víkend, že to udělám hodně. A chtěla jsem udělat štrůdl, to teda budu dělat, ale pak mi to přišlo takový moc jakoby obyčejný a říkala jsem Honzovi, ať si fakt vymyslí úplně, co chce. A on má hrozně rád brownies, takže jdu dělat ještě brownies. Napíšu vám sem k tomu, co do toho receptu patří, ale dám vám link i pod video, budu to dělat z blogu. Vařila myšička se to jmenuje a ta holka tam psala, že právě zkoušela asi různých 15 brownies a až tohle jí vyšlo. A tohle přesně potřebuju, protože už jsem dělala několik brownies a chutnalo to třeba jako bábovka nebo buchta a já chci takový fakt to pravý hodně čokoládový máslový, co se trošku jako vevnitř i roztejká, nebo je to taky měkoučký, tak jdu na to, tak snad se to...
To je výborný. Dobrý ráno, dneska už je tady pátek a já jdu dělat snídaní a vůbec nevím, co si dám, jestli ten strudel brownies nebo ještě máme croissanty, takže asi si dám croissants. Croissant a strudel a Honza brownies. My už jsme po snídaní a čekáme teda na bráchu s mamkou, oni přijedou nějak kolem poledne. Ale teďko ještě Honzu napad úplně skvělý plán, jak budeme dávat bráchovi ten dárek. Takže bychom mu ho nedali nějak jako úplně obyčejně, ale že bychom mu udělali nějaký takový dobrodružo, že by ten dárek musel hledat. Takže dáme Tomíkovi čokoládu a tam bude vzkaz, že pro 14letýho kluka čokoláda nestačí. Jdi hledat na zahradu a tam najdeš ten dárek. A teďko půjde na zahradu, tam mu pověsíme na strom taky nějakou dárkovou taštičku a zase tam bude jako, že to ještě není ono. Pak tady půjde k truhle s pokladem a tam mu dáme 5 různých jakoby jídel. Balený žvejkaček, čokoláda, pak nějaký hnusný namíchaný pití, třeba džus s rybí vomáčkou a tak. A pak v tom jednom nejhnusnějším pitíčku najde, kde to fakt je a půjde to hledat. Jako trošku si říkáme, aby nás tím takhle ve 14 už neposlal někam, že jsme trapn a co to tady vymýšlíme. Že radši žádný dárek nechce, no ale uvidíme, jak to bude brát. Dáme mu čokoládu, dárek. Tak řekni, no. Tu zabalíme, aby to vypadalo jako neporušeně a v tom bude dopis. Předpokládáme, že 14letý kluk bude pěkně naštvaný. Milý Tome, ke 14 nám samozřejmě čokoláda nestačí, proto jsme ti dárek skovali na zahradě nebo v jejím okolí. Nápověda ve stylu Star Wars. A tam bude mít křížovku, kde bude muset vyplnit největší záporák všech dob, Darth Vader, robot a v závorce není to C-3PO, takže to je R2-D2, domovská planeta Padme, Naboo a Mr. Luke Skywalker, Mr. Yoda. Jasný, ne? Jednoduchý. Což to bych nevěděl ani jednu věc, myslím, že to bude vědět. Jo, Tomik sleduje Star Wars. Takže ty jsi úplně zlatý, Honzi, takový skvělý překvapko. Krásný. Už jsou tady. A krásný posezení, no super. Tak jdem na tu prohlídku. Super. Bazen se ti líbí. Máš plavky, Tome? Jo, jo, jo. Bomba. Jo, jo. Co ať ti to nahlas. Otevři čokoládu. Pro mladého padavana Tomáše Bisvalkra. Vrba. Tak co to je? Aha, vrba, jasně. Vrba. Tak kde je ta vrba, Tome? No, to už vezmi, ta větev je úplně suchá. Jo, že suchu děláme. Tak pojď dovnitř. Palec nahoru za tvoje lezení, ale takhle známe to nebude, nejde to s pokladem. Ty vole, fakt to bylo no. Zahrajeme si hru, další indicie se schovává v jednom z následujících balíčků. Pravidla jsou, vyber si balíček, sněz, vypí nebo vyžvejkej ho, celý se vším všude. Pokud něm není indicie, pokračujeme na další balíček. Chceš si prostě vybrat, kde si myslíš, že ta indicie tak já začnu tím asi nejlepším. Ty jo, tohle se to dobrá sníst. Hra. Když už si to vybrá, musíš to sníst. Tohle si hezky vyhraje. Ty kráso to. Ne, odus se, prosím. Já ti odevřu na zahradu potom, ne? Jo. Co to je? Se jenom nadechá. Dobrý. Fuj, je, to je hnusný. Tak radši rovnou na zahradě to vypij. Pepř zmočí, no, co bys čekal? Z rybí omáčkou. Pomerančový džus akorát, prosím tě. Takže na poslední pokus. Tak to je fakt. Tak to je fakt. Co tam je napsané? Půda. Půda? Jo. No, takže jo, to je jasný. Ať to nejde. Krasa, jsou jako jiné schody. Já úplně nemám rád výšky. Fakt? No, krasa, dobrý. No. O, cože? Ty krásov. Tak máš radost.
No jest. Ukaž ty! To je pecka! Ty jsou krásná, ty jsou fakt krásňáky. Tyjo, počkej, tak já se hnedka rozkouším. Pecíš. Nevím, jestli tady, Tome. Jo, muži jsou čistý. Těšíš se? Jo, docela se těším, jo, ale docela se bojím, že mi to vůbec nepůjde. Teďko jsme se zbalili a jdeme na procházku, jdu tady ukázat mamce a bráchovi to v okolí krásu našeho bydlení. Yeah. Tak dobrou chuť. Dobrou chuť. Dobrou. Dobré chutnání. To si děláš sem. To si děláš prču. Tady je teplo. Co si děláš, prču, tak to jsi dobré. Tak rychle zabalit. No. Čauky, dneska už je tady neděle. Já jsem teda celou sobotu nenatáčela, protože jsem si to tady chtěla pořádně užít s mamkou a ne něco natáčet. A jdu na zahradu zasadit rajčata a ještě plejt záhony. Takhle se líbáme vždycky normálně a takhle na fotku vždycky nebude. Já jsem dala spát Gábinku a teďko se jdu s bráchou učit něco do školy. Taky vám chci ukázat, jak to teďko děti mají, když nechodí do školy a učí se doma. A Honza jde připravovat burgery k obědu. 15 až 20 minut. Za občasného obracím. Ty mě natáčíš? Tomík tady zabral místo v Gabinky pokojíku. Čau. My jsme s Tomíkem včera udělali třeba takových 10 úkolů. No ale prostě, Lukáš, tak takhle mají text, kam se musí doplnit i tvrdý měkký, i přepsat to celý. Takhle, no a dole, ukaž ty otázky, jeď dolů. No a tam je prostě takhle třeba takových 10 otázek, co musí jako k tomu udělat, nebo 14. Me, we're on the way to New York City. Take my hand and see Manhattan never looked so pretty. Travel light and see the world right. You'll never know if you never go. So run away with me and say hello to New York City. Teďko jsme se udělali rodinný výlet. Byli jsme se stavit za Honzovýma rodičema i s Tomíkem s Gábinkou. Tomík se tam vykoupal v bazéně a zaskákal si na trampolíně. A jedeme ještě do Mekáče. Odměnit Tomíka, že vydržel návštěvu. Já teďko z Gáby uklízím, tady utíráme prach a Tomík se učí. Má dneska ráno tak 2,5 hoďky. A co dneska děláš za úkoly, Tome? Dějepis, češtinu a angličtinu. Gáby už se zbudila a my jdeme na brusle i s bráchou. Teďko nedávno jsem si objednala na Gymsharku tady ty. Tady tu růžovou mikinu a k tý mám ještě růžový tepláky, takže mám takovou barbinovskou prostě soupravičku, co jsem vždycky chtěla mít, takovou tu růžovou teplákovku. Teďko tady byl kurýr a přivez mi nějaký fotky, takže vám to chci ukázat. Tady to jsou takový klasický, ty malý fotky. Tady jsou větší fotky do takového fotorámečku, který dáme ke Gábince do pokojíku. Pak jsem s tom objednala takovejhle velký hrneček. Pak tam mají takovýhle super fotopanely. Dívejte, to je z nějakého kovu. Tady je ještě takováhle krabička na fotky. Dřevěná, kam jsem nechala natisknout taky naše fotky.
A to se mi strašně hodí, protože jsem měla takhle ty staré fotky prostě v obálce. Takže dám hezky do toho. A objednávám to na tyhle stránce Empik Photo. Oni buď mají teda web, anebo mobilní aplikaci, tu používám teda, protože tam nahrajou všechny fotky jenom z mobilu, je to hrozně rychlý. A ještě teďko tam mají slevový kód Fotíme 20, se kterým je sleva 20% úplně na všechno, takže to fakt vyjde hodně levně. Já jsem si objednávala fotky, protože to dávám sem Gabince do jejího alba, který prostě pak chci předat, až bude velká, aby měla vzpomínku a měla tam prostě takový svůj příběh od začátku. Tohle album jsem kupovala někde na Google, jsem zadala prostě fotoalbum nalepovací, kvůli tomu, že jsem nechtěla takový ty, kam se to vkládá, ty fotky, protože tam můžete dát třeba buď jenom na výšku nebo na šířku, že jo, já jsem chtěla, abych to tam mohla lepit prostě podle sebe. Tady je Gabinka, úplně malinký miminečko, když se narodila hned první den nebo druhý. Tohle měla na ruce v porodnici. A tady vám ukážu nějaký fotky, jak to jako lepím. Přijde mi to úplně skvělá inspirace pro všechny mamky, že to můžete dělat svým dětem. Jako ani to netrvá dlouho a je to, mám z toho prostě super pocit, i když si to takhle prohlídnu. Už je Gabince skoro 7 měsíců a prostě je to hrozná doba a člověk si prostě ty fotky nebo všechny momenty ani nepamatuje. V mobilu to pro mě vůbec nemá takovou váhu, jo, ty fotky. Tady ještě, když byla Gabinka v bříšku, jak to probíhalo, jak jsme se na ní těšili. Honza vybíral kočárek. Tady se narodila. Tady je její kartička z porodnice. To se nezlobte, to vám nechci ukazovat úplně všechny takhle ty fotky jako z porodnice. To budu takový osobní pro nás, pro rodinu. Ale tady, když už byla větší, Tak tady jsme byli třeba poprvé u doktora z Gaby, tady to je prosinec už, tady to nevím kdy. Tady třeba píšu, že v České republice byla karanténa a že jsme nemohli chodit ven a tak, aby Gaby věděla. Gabinku jsem dala spát před chvílí a ještě tady s Tomíkem děláme. Prostě vypisujeme všechny úkoly, co mají v té škole online, aby to udělal do pátku. Ještě na to má 3 dny a má tam teda hodně úkolů, já si to tady píšu. Nějak to prostě řešíme, jaký den co udělá. No tady toto si vytiskneš teda u Honzy v práci, jo, zeměpis. To víš, kde to najít, slepou mapu? A tam to, jak tam psala s tím vyplněním něčím? To si potom, to myslím, že někde mám, ale nevím přesně kde. Čauky, dneska je tady další den, venku je docela zatím zima a jdeme tady na zahradu, já jdu sázet muškáty, protože mi chcíply ty, co jsem sázela asi před 3 týdnama, protože prostě byly večer ještě mrazíky a já jsem sázela kytky poprvé a vůbec jsem to nevěděla, že mi můžou zmrznout, takže jdem na to. Kiss me every night. I love the way you touch me, pull me right. But every day you keep on telling me that I should go, but I'd rather stay with you. I need to hold you, need to touch you right. I miss the way we were before. And everybody knows. Gabinka už je unavená, tak jdu dát spinkat a pak to dodělám. Ještě mi tam chybí jeden květináč. Gabinka usnula a teďko mi zrovna volal kurýr, že nám veze novej grill, takže já to jdu rychle převzít a pak vám k tomu ještě něco řeknu. Super. Je dobrý, chcete něco podržet? Ne, dobrý, pohodě. Super. Něco podepsat? Super, tak grill už máme v garáži, takže jsem úplně šťastná, že už je tady. A ten grill je úplně moje asi největší překvapko pro Honzu, který jsem mu kdy připravila. Prostě Honza strašně moc chtěl grill a pořád nějaký vyhlížel.
A mě napadlo, že ho překvapím a zkusila jsem napsat do firmy Campingas, což si myslím, že jsou nejlepší grily na trhu. Zkusila jsem se tam domluvit s paní s ředitelkou, která byla teda strašně sympatická, jestli bychom nemohli navázat spolupráci. A klaplo to, takže úplně jeden krásný grill máme v garáži. Odpoledne nám ho přijede pan z Campingas sestavit. Oni tam mají takovou službu navíc, že vám ho přijedu sestavit až domů. Takže vám ho pak ukážu a jsem úplně šťastná, že to prostě vyšlo a že budeme grilovat. Takže určitě vám tady budeme v létě ukazovat nějaký grilovací party s kámošema nebo i naše večery s Honzou, jak si to tady užíváme a co prostě připravujeme za dobroty. Důležitá informace, držet se tohohle stavebního návodu. Jo. Jsou velice dobře zpracovaný, takže... Takovýhle krásný návod, tam je to takhle rozmalovaný. Opravdu nebát se toho, když se člověk drží návodu, nebát se toho. Skutečně. Pan je hrozně šikovný, už dělá u Campinga z 20 let, už říkal, že složil asi 800 grillů. Teďko jdou pánovi udělat kafíčko. Nechtěl, ale já jsem zase taková, že i když někdo nechce, tak mu udělám. Ty kolečka jsou pěkný, že jsou pevný. Mm-hmm. Mají aretaci, na té jedné straně se to montuje, abyste si to mohla zajistit, aby vám ten grill prostě neujížděl. Otevřete a můžete začít grilovat. Ježiš, to je úžasný. Doporučuju, než začnete grilovat, nechat tak 10-15 minut běžet, aby se jakoby lidově řečeno vypálil. A potom, když máte tady tu litinu, vzít tuk, třeba kousek nějakého špeku nebo něco, natřít to tím špekem a ono se vám to nebude potom přichytávat. Jo, super. Takhle ten grill vypadá v celý svý kráse. Je úplně nádherný. Je to jediný, který tam mají tady s tím dřevem. Takže proto jsme se ho i vybrali, že se nám líbil nejvíc. Je ze série Master Series, co jsou teda lepší grily ještě. Takhle to vypadá otevřen, je tam strašně moc místa. Prostě pro celou partu nebo rodinu se tam to maso vejde. Já už jsem to potírala nějakým tím tukem, aby to bylo připravené. Tady v té levé části je právě tady to kolo, který se může vyndat. A vymění se to za ten modulář na pizzu nebo na wokpány, na všechno možné, co chcete. Jedem na brusle ještě po práci. Tomík zkouší nový brusle od nás a zkouší různý triky, co ho on zaučí. Dobrý. A my s holčičkou tady jedeme vzadu a kontrolujeme to s Gábinečkou. Ty brusle jsou tak skvělá věc. Schválně mi napište, jestli taky jezdíte třeba teďko i v karanténě nějak víc, nebo jestli jste začali teďko už, když je hezky. Tak ukažte nějaký trik. A cílová stanice zmrzká. Já mám pekanovej ořech, Honza si dal slaný karamel. A do cíle se blíží závodník Bica. A je to tady světový rekord. Počkejte, má něco před sebou. No je to kočárek, je to dětský kočárek a do toho si ještě popěvuje a má roušku. To je nevídaný. Světový rekord v kategorii žen na dlouhou trať. Gratulace. Usměv. Takhle si chytáš nohy, Gabi. Tak je to už je konec dnešního videa, doufám, že se vám líbilo. Musím říct, že když jsem to střihala, tak jsem si uvědomila, že tam jako moc často není Gabinka.
Vím, že vás Gabi určitě zajímá nejvíc, ale já prostě nevím, jak to moc Gabi dělat, to natáčení, protože prostě když jsme takhle spolu a je Gabi vzhůru, tak moc natáčet nechci, prostě nechci, aby mě viděla s mobilem. A pak mám i problém s tím to střihat, protože to taky dělám, když Gabi spí a když mám uklizeno, takže na to moc času není, takže se vám i chci omluvit, že to video tak dlouho nevyšlo. Já si prostě potřebuju na to udělat nějaký systém, aby mi to šlo jako by líp od ruky. A možná bych začala i točit třeba videa jako z jednotlivých dní, protože takhle jsem točila zase třeba z týdne a pak to je mnohem těžší dát všechny ty záběry dohromady a nějak je toho prostě víc těch záběrů. Takže mi dejte vědět, co si o tom myslíte, jestli by vás i zajímaly ty denní vlogy, nějaká naše denní rutina, co děláme třeba. Určitě odebírejte můj kanál, dejte mi like, napište komentář a sledujte mě na Instagramu Elifroni a já se na vás budu moc těšit u dalšího videa. Tak se mějte krásně, čau!